Ještě než začneme tohle video, chtěl bych ti představit portál Car Vertical, na kterém si můžeš ověřit své budoucí nebo nynější auto. Na Car Verticalu můžeš zjistit počet najatých kilometrů, kolikrát bylo auto bourané, v jakých zemích bylo na prodej, v jakých zemích vůbec bylo, jestli bylo taxík, jestli fungovalo v autopůjčovně a spoustu důležitých informací. Takže pokud chceš, nabíhej na link pod tímhle videem, získáš slevu 20% na ověření svého auta a můžeš si ověřit své budoucí nebo nynější auto i ty. Ještě než se vrhneme na tohle video, chtěl bych ti představit projekt Izumi, na který se právě teď díváš. A my jsme se rozhodli, že uděláme největší projekt, který jsme kdy dělali. Spojili jsme se s partou Car Vertical, AHA Profi, Miller's Oils a Race Shop a připravili jsme pro tebe soutěž o auto, které bude kompletně drift ready, bude mít body kit, bude mít celopolep od Foliaset a jeden z vás ho úplně zdarma vyhraje, dostane k tomu vybavení, dostane k tomu oleje, nářadí, stane se členem týmu a bude s námi jezdit na akce. Pokud jezdit neumíš, vůbec to nevadí, protože my ti to naučíme. Takže jestli tě tohle zajímá, naběhej na footbokem.eu nebo na raceshop do sekce blog a najdi tam všechny pravidla a zapoj se do soutěže o tohle auto i ty. No a teď se jdeme podívat na další díl projektu Izumi. Vítám tě u nového videa a rovnou i u dalšího dílu s naším projektem Izumi. Dneska nás čekají dvě důležité věci a jedna trochu smutná. První věc je ta, že dneska si otestujeme Izumi. Mám tady i parťáka k tomu, Shizumi, tady. To jsme si vymysleli teďka ten název. Tohle je Shizumi, určitě znáte všichni, je to Honzova 36 z Drift Projektu, kterou jsem od něho vlastně koupil. Jezdí si Lenička, jezdí s ní Kubík, jezdíme s ní my a je to vlastně taková erární auto, bych řekl. A máme tady samozřejmě Izumi, která je kompletně dokončená, není ještě hotový polep. Ale, protože se to bohužel trošku zdrželo, jestli to chci všem omluvit, jenže my jsme nečekali, že ty díly se prostě tak rozprostřou a bude to trvat. Je to naše chyba trošičku, ale na příští projekt, který pro vás chystáme, už to nebudeme dělat tak, že vydáme ten projekt, budeme ty díly nakupovat a čekat na ně, ale rovnou ty díly objednáme, potom to auto začneme stavět. Bude to lepší, stihneme všechno termínově a bude to tak, jak má. A dneska, ještě než půjdeme jezdit, tak si řekneme důležitou věc na začátku videa. Máte posledních 48 hodin od vydání tohoto videa, kdy je možnost se zapojit do projektu Izumi. Po 48 hodinách od vydání tohoto videa stopujeme možnost se zapojit a začínáme losovat jednoho z vás, který vyhraje Izumi. Izumi samozřejmě nebude vypadat takhle, my ještě v dalším díle potom vezeme na celopolep a potom budeme točit i s vítězem video, ale už bych chtěla i u jednoho z vás, takže polep uvidíte jako bonus, ale bude to mega divoké, stará se o to Milda z Foliasetu a já se na to strašně moc těším. Takže pokud se chcete ještě kdokoliv zapojit o tohle auto zdarma, plus nařadí k němu, plus nějaké pneumatiky, plus oleje a stát se členem týmu Footbokem, tak nabíhejte do popisku pod tohle video, klikněte na link, tam najdete veškeré pravidla k zapojení se do projektu Izumi. Je to nejvíc jednoduché, protože vlastně partneři jako je Miller's Oils, Car Vertical, Race Shop, AHA Profi a Footbokem. Je to úplně easy, stačí si nakoupit na jednom z těchto e-shopů s naším slevovým kódem, který máš tady v popisku a tuším nad 500 korun, sledovat ten e-shop na Instagramu a napsat do poznámky při objednávce slovo Izumi. To je všechno, nic jiného v tom není, je to nejvíc easy. Udělali jsme to tak, aby to nebylo s žádnýma, já nevím, poplatkama, nebo jak to dělají v zahraničí a tak. Já jsem chtěl, to je prostě úplně nejvíc easy. To znamená, potřebuješ třeba olej od Millersu, jdeš na Millers, nakoupíš si tam olej do svého auta, dostaneš slevu a ještě se zapojíš do projektu o tohle auto. Takže pokud chceš, máš poslední 48 hodin. Budeme si první projet Izumi, ať vidíte nějaké pocity. Já jsem s tím jednou jel úplně jako krátce, ale reálně jsem s tím pořádně ani nedriftoval. Svedli jsme se jenom fakt, že jsem si to jednou nahodil, udělal jsem kolečko a jel zpátky. Teď to půjdeme projet. Zkusíme si, jak to auto reaguje, jak to funguje, protože tím, že tam všechno zpevněné, všechno je udělané, tak by to auto mělo strašně dobře fungovat. Uvidíme. Potom si sedneme tady do pracovního názvu Shizumi a zkusíme si ten rozdíl, ať to vidíte, nebo ať to vnímáte podobně jako já, jaké v tom jsou rozdíly a proč je důležité udělat třeba tu podvozkovou část fakt pořádně. Takže startujeme motory. Tak, tady máte pohled od řidiče Izumi. Jediné, co nám ještě chybí, je mount na budík, ale ten by měl být za chvilku vytisklý, takže ho sem dáme a máme to ready. Radio tu není, není potřeba, si myslím. OK, takhle vypadá Izumi vzadu, to jste určitě viděli. Máme tady short shift, máme tady hydru, speciální hydru. Už tady nemáme žádnou hydru. Tyhle hydry už brzy budou v prodeji, v limitované kolaboraci Odessa a Footbokem. Budou červené, budou černé, budou mít na sobě vygravírované různé věci a budou mít speciální gripy. Takže startujeme jenom! Dáme si pár kol, len pre ten pocit, jak říká náš slovenský kolega. Mně se líbí, jak je úplně
všecko napevno a jak je to surové, jak to jede. Jakože fakt je brutálně cítit, že ta podvozková část funguje skvěle. Mě baví, jak to má zátah, ty vole. Přitom je to prostě klasické empade, ale to neojebeš. Já jenom z toho, jak jsem to tady byl prostě jednou sklouznout se s tím, tak vím, že jsem nikdy nejel v 36, která by byla prostě tak krásně ovladatelná a tak čistě se s ní jezdilo, protože nemáme žádnou, která by byla postavena úplně fakt všechny detaily. Takže si to mega užijem. Slyšíš ty zimaky? Jo. Dneska zhoří. Chtěl jsem říct, jak se ty gumáky žujou, ale myslel jsem, jak se ty zimáky žujou. Gumáky se zujou. Sundej boty, ty chceš Ameriku zažít, ty Zkusíme si to teďka. Zkusíme, jestli to pojede za dva, ten plastar není tak velký, nebo to ještě tak široký. Zatím, my s ním máme velké plány, takže... Všechno. Je to boží. Mám z toho radost. Mám z toho fakt radost. Skvěle! Vidíš to, jak se to úplně vodí? Prostě to je mazec. Jak jsem tam koupil tu dvoječku, jak se to jelo. Ani jsem nemusel dát plyn, nic. Masakr. Dvojku. Teď jsme tam dali dvojku kolem té gumy, je to fakt maličké. Tím, že tam je dlouhý div, tak to nešlo úplně tak easy. Teplota vody úplně krásná, 85 stupňů. Boží. Všecko funguje, mám z toho hroznou radost. I ten volant je úplně boží. Strašně se mi líbí ta trikolora. A sice není semišový, ale mega dobře se mi s ním jezdí. Jakože celkově ten vibe toho auta mě baví, hlavně ta odezva na plyn. No, něco ti upadlo. Hej, blinker mi spadl. Parto, ještě důležitá věc. Co ten výfuk? Nechá tak, anebo teda stříhnem kousek? Mě to baví. Sice na volky si je to docela na hovno, ale jinak je to fajn. Je to boží. Voda 85. Důležité je, když auto uchladíte, tak prostě je to základ všeho. Jdem do ty gumy. Každopádně mě mrzí, že Izumi neuvidíte v polepu, který jsme pro vás připravili, ale aspoň to bude taková třešnička na dortu před celým předáním toho auta. A říkal jsem si, že aspoň to video nabere trošku na obrátkách, protože spousta z vás možná potom uvidí, o co přišla a tak. Já nevím, co vám říkat, já mám prostě hroznou radost, že to auto tak funguje. Jsem kámo jezdil pak jenom jednou rukou.
úplně na pohodu. Je to boží, je to boží. Přitom je to prostě standardní 36. Empade. Tam se dívá Erik z Eku Garage, protože to je milovník Empade a ty motory jsou boží. Tady je taky Empade, v mojí ružovce je taky Empade a prostě to funguje ty motory. Bohužel už je málo, což se samozřejmě dalo čekat, protože si jezdí spousta lidí, ale tohle je za mě prostě taková ta věc, která ti dělá ten největší rohlík. Sice samozřejmě není to nějaké na nějaké obrovské závody, ale to podle mě úplně bez problémů poletí za tři. Já tady jsem potom házel dvojku a krásně jsem jezdil, takže si myslím, že to bude fungovat skvěle. Ještě chystáme takový upgrade, který už nebyl vlastně v minulých dílech, ale rozhodli jsme se pro něho, aby to auto fakt bylo prostě řidičsky brutálně skvěle. Tak nakonec rejdové podložky budeme měnit za ramena, přímo vypálené, takže to bude mít ještě větší rejt, ještě lepší ovladatelnost. Je to vlastně ještě dražší varianta, tak jak jsme si říkali v minulých dílech. Takže to je asi všecko. Já nevím, co mám říct. Prostě to auto funguje, je boží, je skvělé. Budeme si teďka ještě svést tímhle, ať vám trošičku reprodukuju ten kontrast. Pochopíte, že je důležité do toho auta fakt investovat, aby vám dělalo radost. Hlavně je motorová stránka, jak jsem říkal, uchladit a potom ten podvozek. Ta podvozková část je strašně moc důležitá, protože pokud se to auto naklání, což má třeba problém tady Shizumi naše, ono zaprvé to tím trošičku ztrácí na výkonu, a protože u těch slabších aut je třeba to fakt zpevnit, aby to krásně driftovalo. I když to není tolik rychlé, to si potom můžete trošičku dohnat geometrii, ale jakmile to auto není prostě zpevněné a naklání se, tak to zbytečně tomu ubírá výkon a hlavně ovladatelnost. Ta ovladatelnost je strašně důležitá, protože když to auto funguje tak, jak má, tak vy se naučíte mnohem rychleji jezdit a mnohem líp jezdit. Takže jdem si ještě pár koleček v Shizumi. Upřímně se mi ani nechce, ale slíbím, že mám to v tomhle videu. A řekneme si nějaké rozdíly a pocity, co můžu porovnat, když jsem seděl v tomhle a teď sednu do tohle. Takže jdeme na to. Jinak tady máme samozřejmě klasicky Differac 444, takže naháníme ty koně vlastně tím diferenciálem, ale nejsme schopni díky tomu samozřejmě jezdit takové rychlosti, ale myslím si, že u té 36 to není až tak potřeba. Maximálka toho auta je prostě třeba 130 km za hodinu. Zdaleka to není tak přesné a funkční, jak Izumi. Jo. Vidíte, jak se to celé kolíbá? Já si myslím, že to jde vidět. Tady jste mohli vidět, že jsem zařadil dvojku a krásně to na tu dvojku jelo, protože tam je ten diferak. Ale viděli jste ten nahos? Prostě vůbec to nebylo stabilní. Takže ty si vlastně musíš už při tom startu, máš další aspekt, který musíš sledovat, a to je ten, aby se ti to prostě celé nevyklalo a zbytečně se nemůžeš soustředit prostě na tu jízdu. Což je samozřejmě špatně, protože ty se musíš soustředit hlavně na tu jízdu. Jo? Jdeme na to. Tady jedem třeba dvojku hranu a chtělo by to spíš trojku. A v Izumi jsem měl dvojku vůbec problém roztočit a udržet si ji, aby to jelo krásně v tahu. Doufám, že jste viděli ten rozdíl toho, jak vypadá to auto, když nemá podvozek udělaný a když ho má udělaný. Ten rozdíl je tam fakt zásadní. Tak jo, dnešní video je u konce. Já doufám, že se ti to líbilo, protože mě to mega bavilo. Trošičku mě mrzí, že to neobjít háník a zajezdit si s náma, ale možná jsem i rád, protože bychom jezdili dveře na dveře a my s háníkem jezdíme dveře na dveře, tak máme černo před očima. Na Z-kách jsme totálně zničili obě kola a když jsme jezdili 36 a 46, tak já mám rozbitý celý přední blatník. Na 46 byl probořené pod světlem celý ten plech, protože když prostě jedeš, tak jedeš. Ale
Ukázali jsme si dneska rozdíly mezi podvozkama. Svezli jsme se v Izumi, takže ten, kdo jeden z vás, který vyhraje to auto, tak viděl, jak to auto jezdí. Je to boží. Jak už jsem říkal, mrzí mě trošičku, že to nevidíte v té folii ještě před ukončením slosování, ale možná jsem vlastně i rád, protože budete mít velké překvapení, na které se i já těším, a ten polep to strašně změní, i ty kola to změní a všecko. A tohle je v dnešním videu asi úplně všechno. Každopádně připomínám, od vydání tohohle videa, teď se pojďte, kdy vyšlo to video, máte posledních 48 hodin se zapojit do soutěže o Izumi. Dole v popisku videa máte veškeré pravidla, je to nejvíc easy, nechtěli jsme to nějak komplikovat. A po ukončení slosování se vrhneme na první slosování 10 finalistů, ze kterých budeme potom vybírat jednoho z vás, který vyhraje auto v hodnotě 250 000 korun s gumama, s olejema, s výbavou od AH Profi a stane se členem týmu Foodbokem. Takže let's go, vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau. I'm all around like a zombie. I got a sword on my hip. Now you pussy talk shit, he get his neck slit. Here we go again, hit the rap gang. Hooked on fucking bands, bitch, I'm in the fucking bands. Too sick that ain't got no friends. Little pussy get his waist split. Do not hit my bitch, I'm gonna just hit his lip quick.